to je nádhera, tyjo. Vyčepí se. To je krásná kytara. To je 65. rok, vidíš, jak ty barvy, jak to dřevo je krásně úplně... To je jako když najdeš nějakou starou indiánskou dýmku míru. A tady ty krásný čáry od života. Sice to je tady nějaký hodně zatuchlý, to někde asi bylo v Americe na půdě, nebo je to někde ve Zmárnice, přivezená kytara, ale fakt nádherná, no, tak jak hraje. Jsem objednal z Ameriky krabici trsátek, za $600 trsátka. Když už, tak už. Krásný moje trsátka, který mají takovýhle vykrojený střed. A mě fakt jako nejvíc sednou. A tolik mi nekloužou v prstech, protože já se hrozně potím při hraní. Jeden koncert, tak dvě trsátka jdou kukat, jo, protože já je obrousím vždycky, jak mám takovou... ne moc čistou techniku té pravé ruky, takovou jako trošku prasáckou, když to řeknu. Tak já do těch strun různě kvedlám, jako když držím jabko, hraju s tím trsátkem tady. Jako. Jo, je to takový trošku, jako, že to dělám silově. Ale mě to asi baví tak jako do toho rvát, ale mám takovou divnou techniku. No. Není to standardní. Jako, jo. Spíš horší než lepší, se dá říct. Jo. Ty kluci mladý, ty prostě to je jak kulometná jízda. A já, to, jestli se ještě bude hrát rychlejc, tak to bude masakr teda. To fakt nevím, co se bude dít. I když se snažím, někdy se snažím, cvičím, ale mě ta rychlost, pravá ruka, mi trošku vázne. Zaplať pámu, ta muzika není jenom o tom, ta muzika je hlavně o tom srdíčku, o tom feelinu, jo. A to, jestli prostě kvedláš na kytaru, nebo na to používáš nějakou tuhle tu rychlost střelbu, prostě to už je jedno. Hlavně, ať tam je ta emoce, no.
hraješ, slyšíš jenom ty tóny, slyšíš něco, co je, co tě jakoby otvírá nějaký neuvěřitelný brány, prostě ne, jako kdyby ses najednou zavřel ty oči, jako ty lidi, co normálně v józe meditujou a odpojejí tu mysl a přestanou myslet na ty věci, tak to já vlastně ten způsob meditace mám při hře na kytaru. Alchymie té kytary každý je úplně jiná, jo. To je, ty nástroje každá prostě má jiný zvuk, jinak tě provokují hraní, jinak se ti na ně hraje. Ty pocity, které do toho dáváš, vlastně ta kytara ti modeluje trochu. Tohle je prostě výběrovka, jo, SGčko, nadupaný, hard rockový, na to jsem vlastně, na tom jsem vyrost na téhle kytaře a vlastně to byla moje nejvíc používaná kytara ve výběru. Vlastně se přesně u nás stalo to, že se prostě v pravou chvíli, v pravý moment setkali ty praví lidi. Vlastně dohromady jsme vytvořili takovou komedii del arte bláznivou rukou, která vystrkovala drápky na bolševiky a vlastně pro mě ten výběr právě byl zásadní, že vlastně to bylo z naší strany jakoby snaha prostě opravdu zařvat. Zařvat svobodně, vykřiknout, že už nás ta normalizace prostě opravdu, že to je peklo v tom žít a že my chceme svobodu jako mladí lidi. My jsme byli taková parta, která funguje hodně i na té vzájemné s Michalem rivalitě. Jo. Prostě to bylo takové, jakože já jsem vždycky dojel písničku a on přines další. A tak jsme se vzájemně šprajcovali. Rukami žmou města z nehodů a skleněný medvěd s šesti nohama. Rotující ke dluben. Najednou nastala nějaká taková ponorka divná, kdy jsme se s Kocábem nějak vjeli do vlasu, najednou jsme se objevil takový ten starý duch té nezdravý rivality, která v nás byla potlačena a začal to mezi náma ale sacramensky skřípat. Bylo to nešťastný období, který nakonec vygradovalo v zásadní konflikt, kdy Vilém se postavil na moji stranu a na Michalovou Klauda. Bylo to vlastně 2-2. Michal si postavil pražský výběr 2 a tím podepsal ortel jakýkoliv našeho vztahu. Třeba tato kytara, tohle je kytara, s kterou jsem hrál ve Stromboli. Jo. A já jsem ji potom prodal a můj kamarád Tadáš Věrčák mi
dal dárek 50 nám, což je neuvěřitelná historie tady na tu kytaru. Tak to je slavný dvojalbum Stromboli, je tenhle černý Fender. Mě nějakým způsobem vždycky lákalo i skládat věci pro ženy. Prostě ta inspirace takovým tím citlivým ženským vokálem prostě u mě byla zásadní. Já když jsem poprvé viděl Báru zpívat na koncertě Precedensu, tak jsem si říkal, že to bude Malér. Sex hůry nějaký, já jsem se poblouznil a mně se to potom snadno skládalo. Já jsem prostě v ní měl neuvěřitelný zdroj mý fantazie. Vlastně jsem napsal muziku pro Stromboli svým způsobem šitou pro ní. Tady už žádný velký ruch nenatočíte, protože Michal se ví, když je v šatě, jak se tady nesmí kouřit, nesmí se tady hlučet, jo, ale nemůže se mluvit prostě. Takže si všimněte, jak je Michal oblíben v kolektivu, jo. Takže já jdu, tak se mějte, jo. Proto tady vy jako steklý zvíře. Hrozně rád si hraju, tak jen tak na kytaru si hraju a natáčím si to. Řadí se mi spousty takovýchhle tracků s nápadama a do toho někde v pozadí třeba zní televize, do toho okolo mě lítá malej, do toho občas na mě promluví žena, takže to jsou takový opravdu do toho někdy třeba u toho i usnu. Jo. Prostě běží magneťák a já si hraju, no. A tohle ty takový tyhle ty úplně uvolněný toky, jakoby ledabelýho brnkání, někdy nesou velký ovoce. Že se ti tam podaří najít vlastně potom, když si to posechneš, tak vybereš jenom třeba 20 vteřin z nějaký pasáže a nejnusíš do prkvanče, to jsem měl opravdu pěkný nápad, jo. A ten potom můžeš někam jakoby použít. V mém životě docela výrazná byla divadelní muzika, hudba k představení, která má ještě takový jiný, dá se říct, jiný význam, protože vlastně provokuje během představení, živých představení ty herce, že jo?
Malýho prince jsem dělal kompletní aranžmá i symfonický orchestrace. To byl takový velký balet pro Slovenské národní divadlo a to jsem si teda opravdu máknul 3/4 roku. Jo. S notama, partiturama i natáčením, všechno. Hudba to je součást tvojich vzpomínek, tvojich všech možných flashů životních. Jo. A ty někde jsou a ty se potom dostanou do té hudby. Jo. Když prostě se zamiluješ, tak můžeš napsat krásný love song. A taky můžeš napsat, kde jsi zamilovaný. Kolik pater má ten ráj, jak hluboko klásko morná. Kolik pater láska má, když pak u toho Excalibru jsem nešel těma cestama těchto muzikálových košatých melodí a aranží. Udělal jsem takový jakoby v tomhle smyslu přímočařejší a i rockovější muzikál, jo. To bylo takový divoký období v té době. Já jsem se rozváděl vlastně, ale nebyl ten, jako rozcházel jsem se ne ve zlým se svojí ženou, jenom jsem prostě udělal takový jako dramatický řez v životě a zrovna v té době jsme dělali toho Doriana, jak to bylo takový opravdu muzikálový experiment, takový muzikálová psychedelie trošku. Ono to většinou bývá tak, že se ti jakoby vlastně ty smutky, stesky nebo radosti a všechno, prostě i ty nešťastní rýhy v životě se ti prostě si ti ukládají do tvý černý schránky. Jo. A ta hudba má ten dar, že vlastně pomalinku tak jako nenápadně ti vlastně pořád tyhle ty věci z té schránky, ani si to uvědomuješ, vlastně ti vysílá do té tvý muziky. Jo. Zjevení zjevené už má. Tak tohle jsem nám dal pro nekonečný den. Tak tohle jsem nám. Já mám s tím basovým učením, to je prostě... To je někde tady, jo. A to je někde tady, a je to takový důležitý učení, jako. Ale v tónech. Ale ten sluch je dobrý, ještě na to, co s tím děláš, tak jako si myslím, že je úplně dokonalý. Tak tohle to jsou strůjci mého tinnitu. A mého blaha, mého libida. Tohle to jsou ty zesilovači těch emocí, takzvaný.
lapám bude, pokud se bude překlouku, já jsem prostě pak na to hotovo. Já vůbec se nevžitu, já si musím ty prášky na srdce. Krásný koncert, jenom vyčerpávající pro toho, pro bypassníka. Hotovej. Jsem tak chvilku sedět, už je odprdlý. Strašný pískání v uších. Ale byl to nádherný večer, to vůbec o tom žádná. Vždycky, když na něco šáhnu, tak se hned říznu a zraním. Jo? A to není teda sranda, protože to prostě je zákon schválnosti. A to se mi stalo naposled taková blbost. Nakonec stála to, že jsem zrušil 20 koncertů. Jakože vlastně jsem šrouboval nějakou zásuvku a projel mi šroubák. Já jsem se trošku píchnul. Jo? Tady do toho místa. Hned to zmizelo, jakože nevytekla krevsko. Jenom takovým malinkým s šroubáčkem tak půl centimetru dovnitř. A za týden a potom to pruser, prostě narušená šlacha tady, rozřízli mě to, musel jsem měsíc, týden mít ruku zavázanou, že jo, koncerty šly do prdele. Jde to sranda, no, jeho takhle, jakoby při jeho práci pozorovat, protože to je fakt neskutečný, no, když vlastně o půlnoci třeba přestane dělat na desce a vzpomene si, že musí udělat prostě dva díly, ještě seriál nějaký do rána, tak začne přepne a začne dělat hudbu seriálu, ráno už má zase schůzku kvůli filmu, jo, a takhle jede furt a furt si jenom říká sakra, já už jsem unavený, já už si musím dát pauzu. A stejně, když má potom možnost mít tu pauzu, tak si vezme zase jinou hudbu a dělá na něčem jiným, že vlastně bez toho nedokáže bez toho být. Závislej prostě, ne, skutečně. No, uděláme ještě jednu od týdle, jo. Já si nejsem spokojený teda. Je to prvního, je to droga. Bude mě tak jako pro nás, ale on je mega závislý. Si vlastně oni musí vytvořit takový podhoubí, že se cítím jako doma, hraje se mi dobře, jo. Nejsme jakoby kámoši, že chodíme na pivo, to přeci jenom jako jsem už někde jinde, protože to jsou opravdu jako o dvě generace jinde kluci. Ale nepřipadám si jako, že bych byl nějaký páprda, dědula, co si hraje s mladíkama, jo. Jako je vnímám úplně rovnocně v tomhle smyslu. Samozřejmě musí poslouchat, že jo. Ta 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 ta
pojď to zkusit od té změny, no. Tady bývá velká bariéra pořád mezi tou symfonickou vážnou hudbou jako rockovou. Je to prostě pořád takový neslučitelný pole. A co se mi na tom bude líbit, je to, že to jsou takový ty čistý muzikanti, nejsou nějak fundamentálně založení, že jsou to takový ty vážnohudební hráči, jsou to prostě normálně mladí lidi, kteří začínají dělat jako spíš směrem k vážné hudbě a jsou otevřeni jakýmkoliv těm fúzím. A zase činely, máme hrát a činely zase. Já nemyslím, bych byl skladatel symfonické hudby, kdybych neměl tu možnost toho okamžitého zobrazení. Jsou skladatelé, kteří prostě si sednou k pianu a píšou partituru a jsou skladatelé, kteří jsou vlastně, dá se říct, dětmi té moderní technologie. Jo. A já jsem přesně jakoby symfonický skladatel moderní technologie. Jo. Protože já nejsem klasicky studovaný skladatel, tak mě vlastně umožnilo to, že si můžu skládat a dát si vlastně do té palety zvukový a symfonický orchestr. A že si můžu vlastně jakoby to vystavit, ten svůj ornament. Jo. Že ho slyším hned konkrétně. Jo. Někdo ho slyší v hlavě, upijáma, píše, ale já mám rád, že ho takhle přímo slyším. Jo. A že si vlastně uděláš tu svoji symfonickou kompozici a prostě ti hraje orchestr. Baví to skládání, jako to vznikání, to je ten proces nejkrásnější vlastně. Celého kumštýského snažení pro mě ten pocit nádherný a potom koncert, když člověk stojí na podu a hraje a dostane se do toho transu a té euforie. Ta určitá vyvolenost toho daru, toho sdělení, že člověk může skládat hudbu a může ovlivňovat emoce a nálady lidí a tak dále, to je velký dar, opravdu od Boha. Ale to, co je třeba taková druhá stránka tohohle daru, je to, co teďka akorát já udělám, až domluvím tento rozhovor. Sednu si do auta a jdu do Ostravy, kde mám kytarový seminář a večer koncert. A v pondělí jedu do Bratislavy. Takže tohleto cestování, to je jediná jakoby pro mě už čím dál tím hůř stravitelnější dimenze té muziky. Jo. Koncerty jsou úžasný, když se ocitnu někde v širokých dálavách na koncertě a jsem na pódiu, tak jsem šťastný. Jo. Ale to, když si sedám na tu D1 a vím, že mě čeká 4 hodiny, 5 hodin, půlka v zácpě, jo, tak to tam na mě padá taková depka. Čím dál hůř to snáším. Člověk si něco naplánuje a potom přijdou věci, které ti ten plán úplně přerovnají. Těžko se je odmítají a já prostě nejsem schopný jako odmítat zatím. Já to nějak neumím. No. A není to jako touha nebo honit se za penězma nebo za prestiží. Jo. Prostě ten workaholismus mám v sobě nějak hodně hluboce zapsaný. Jo. Já mám rád tenhle, ten
trans vlastně, svým způsobem jsem se naučil žít s tím stresem, ale jak říkám, jsou určitý momenty, kdy už je to úplně přes čáru a kdy jenom prostě lidi krutí hlavou. A říkají se, kam se ženeš a kam vlastně kráčíš teďka. Když se zná volně, a když se volně muzikám spatíš, jo? Nemo to, že je pro nás jedný muzikám toho. Dělám odcházení pro Václava, to mě baví, jakože vlastně je to taková, dá se říct, hozená rukavice, jako úžasná, a tam se s ním chci porovat na úrovni a důstojně. Tam by měla být nová výrazná hudba k tomu, to tam je. To tam je, no. Já to tam mám, to je taková ta hudba těch jeho projevů, která začíná vlastně tadyhle. Díky. Ale já bych si dál. Tak na zdraví. Na to, aby to s námi všechno dobře dopadlo. Možná nás čekají těžké chvíle, ale pokud budeme držet pohromadě, budeme se mít všichni aspoň trochu rád, navzájem si naslouchat a jeden druhého chápat. Nezmůžou proti nám nic. Václav, když mě oslovil na to odcházení, tak už mezi náma byla daná taková jakoby důvěra, takový nějaký jako blížší kontakt. Že jsme spolu na jedné lodi, jo? Že on, když si vybírá skladatele, tak mohl mít opravdu i světový jména prostě na ten film, kde by chtěl, jo? Tak by to všichni udělali s láskou. Pro mě to byla velká čest a já jsem se zase jakoby strfoval do toho havlovského výraziva tou muzikou. A neobáváte se, pane bývalý kancléři, že se budete muset odtud vystěhovat? Ta vila je přece vládní. Já jsem jednou přišel domů, když jsem byl u něho. Bavili jsme se o tom, co a jak, jak by si to představil. A já jsem potom si tady sedl a z té návštěvy jsem měl takový zvláštní pocit, že jsem si tady broukal takovou melodii a potom jsem ji natočil se Španělou, to broukání. Jo. Jenom tak úplně ledabile. Nic jsem s tím vůbec nedělal, žádný editace, nic. Já jsem to potom pustil na dalším setkání a asi taky zase vzpomněl, jak říkal, tak a tohle je odcházení. A ten tvůj zpěv zůstává autentický, tak jak nechal, to, jestli chceš, můžu to přespět, ale myslím, že to je problém, že už se to se do toho dostat je docela těžký. Já jsem to zkoušel. Pro mě potom takovej zvláštní, těžce definovatelný, smutný pocit byl, když vlastně tohleto mý kvílení, ten motiv odcházení, potom, když byl pohřeb Václava Havla, tak se hrál na odjezd rakve a na jeho poslední cestě.
A já jsem mu do toho zpíval a vlastně jsem měl takový hluboký smutek v sobě, že odešel člověk blízký. Zároveň jsem měl v sobě takový divný pocit, že u toho slyším zpívat, hrát svoji muziku, prostě sebe. Bylo to taková neuvěřitelná směsice těžkých pocitů a hlavně toho, že odchází člověk, který vlastně jako byl nám všem blízký, že byl to vlastně první prezident, kterýho si člověk opravdu vážil, kdy měl pocit, že je to opravdu pan prezident. Já jsem měl to štěstí, že jsem se jako do ty kopečky dostal s tou střeleckou muzikou. Jako rockový kytarista, to jsme tady pěkně zakotvený s tou muzikou i ten výběr Stromboli, ale co se týče té scénické hudby, jsem to štěstí měl. Nejdřív jsem dělal Červenýho bedrníka pro BBC, bylo někdy před 15 lety, a teďka si vlastně na mě producent Julian Murphy vzpomněl a Johnny Capps vlastně, tak si vzpomněli na mě s Merlinem, což je takový britský fantasy seriál. To byla blesková akce, která ti právě jakoby spadne z nebe a úplně vlastně ti vnese do života 5měsíční totální stres a já jsem ty věci měl vlastně v obsazení časově. Takže jsem začal všechno tlačit, jako vlastně, když sebe strčíš do toho šrotovacího stroje. Skládání tě emočně saje. Ty nestřílíš ty melodie a ty emoce do té hudby ze vzduchoprázdna, ty jdou z tebe. Když to děláš každý den těch 15 hodin s tím, že si dvakrát vyběhneš na 4 hodinky dávalým pusu na jíse, tak jako ta izolace a ta soustředěnost v tom svém světě je tak strašně, dá se říct, autistická, jo? Že vlastně někdy ty návraty jsou hodně komplikovaný, jako, že prostě potom jdeš ven a máš se s někým bavíš a jsi jakoby trošku jak mimo někde. Jo? A když to děláš hodně dlouho, jo, tak samozřejmě začne z toho být už taková jako trošku, že tě musí občas žena poklepat po hlavě, probuď se, kde seš. Já jsem byl vlastně přizván do projektu, který vymyslel Richard Müller s Michalem Horáčkem. Michal Vionskýma baladama udělal obsah, já jsem vlastně do toho vložil tu hudební emoci a Richard potom tu výrazovou. Za gesta, účes, pohyby, mě mi se předem znelíbí. Chce-li jen mlčet, kam se míchá, snad se dám. Tak pánové, podívejte, to je kvůli hezkou. Hezký obrázek si nesu domů. Tak se mějte krásně, asi tohle je můj nejhezčí obrázek. Bez chyby, nespočet slov a jedna pícha. Tyhle ty tři krasavice, to jsou vlastně královny kytarový, jo? To jsou Les Pauly a tohle je něco, co prostě vytvořilo dějiny roku, tato kytara. To je prostě krásná, sytá, medová i tvrdá a těžká. To jsou nejtěžší kytary, ale ten zvuk je opravdu pevný, nádherný. No, to je... A ono vždycky, tenhle ten Les Paul versus Fender Stratocaster, to byly vždycky ty dvě roviny toho rock'n'rollu.
muzikantský prožitek na podích je identický, ať hraješ na velký nebo malý podium, prostě seš v tom tranzu hudebním a cítíš lidi okolo sebe, muzikanty i pódium. V tom klubu je to hodně intimní a já třeba v poslední době si hrozně užívám toho dua s Monikou Načevou. Chtěla bych rukama tebe obejmout, kde stihnout ten čas, víš, že kočka je to pravý zvíře, co na klíně má. A hladíš. Řekla bych, že to bude tak 12 let, možná víc, možná 22. Já nevím. No, od té první desky to byla v roce 94. 22? Takže 22. My jsme k sobě našli takový silný muzikantský lidský pouto. A vlastně mě to baví jako kontrast vedle těch nařvaných maršálů, když hrajou jenom akusticky, nehrajou žádný zběsilý sola, prostě jenom tak s tou Monikou letíme tím topolovým světem, jo, a baví nás to. No já myslím, že my jsme s Michalem takový romantici velký, to nás spojuje. Taková neviditelná právě šmůrka, ale ne pupeční, ale srdcová, viď Michale? No. Romantici, no. On teďka celá tak záležitost taky s tím výběrem se trošku nějak malinko rozsvítila, jo. Tou smrtí Václava Havla nastalo obrat mezi tom zabetonovaném vztahu s Michalem Kocábem. Po 6 letech tabu, kdy jsme spolu nepromluvili slovo, tak jsme tam vlastně si uvědomili, jako, že to je úplně malicherný všechno. A tak nakonec jsme jako si podali ruku, jo, na usmířenou. Ale víš, jak je krásný, když najednou jako, jakoby odpustíš, jakoby zatlačíš sobě a najednou prostě už to neřešíš. Takže z tohoto důvodu vlastně si uvědomuji, že není nereálný to, že třeba můžem s výběrem hrát pár koncertů, jo. Proč jen já mění styl stále mám? Proč jen já přimuzím se všem teď zdám? Proč jen já takovou hlesku mám? Vždyť já nejsem žád.
teďka ten vztah je takový vyčištěný, takový jako, dá se říct, prošli jsme si těma peřejema a najednou si uvědomujeme, že to pouto, to hluboký spodní pouto je vlastně zásadní. Usmíření je vlastně strašně silný moment, kdy člověk je schopný ze sebe sejmout tu zlost, vlastně nějaký semínko i naštvanosti, nenávisti, všeho a vlastně je schopný je odpustit. Jo. A tohle, když proběhne vzájemně a vyčistí se ten stůl, tak je to dost důležitý pro mě i životně, že jsem tenhle pocit zažil. Comeback pražského výběru, comeback usmíření, tak já jsem se na tom nějak uvědomil, že by bylo fajn jako občas oživovat a zhmotnit ty vzpomínky, jo? Že vlastně nám se to líbilo, my jsme byli šťastní na půdu a že se ten comeback zdařil. A tak jsem si říkal, když už je 30 let výročí Stromboli, jestli bychom neudělali prostě, když už to jsou takovýhle kulatý narozeniny, nějaký vzpomínkový koncert. Všim, já to neslyšela. Nikdy nikdo. Vocať až pocať. Když už udělá comeback, tak tomu dát nějakou vizi i, že by se to mohlo nějak aktualizovat, jo? Prostě umělecky, výpovědí, prostě, že by to nebyly jenom věci, které jsme hrávali kdysi dávno za mlada. Jako pořád nějaká ta společná linie té duchovní roviny tady vlastně v tomhle pozdním rockerském věku veteránském by měla být jednoznačná.
Já jsem oslovil Vlastu Třešňáka. Vlasta mě poslal takzvané mail, takzvané šuple. A to si myslím, že byl zásadní moment, že vlastně já jsem jeho básně potom vzal, jako zhudebnil. A potom další bod byl, jestli se v tom najde Bára. Jen těžko zvykám samotě. Já ano. A co ty? Já sama, mano, sama v bílé nahotě. I noc odložila smuteční šaty. Začínám si hrozně vážit těch nástrojů. Krásná kytara, to, co mi dává při tom hraní. Jo. A to, že na ní hrábnu, že jí prohrábnu ty struny, že se s ní pomazím, že prostě na ní zařvu, zakvílem. Jo. Tak když ta kytara je opravdu kvalitní, jo, a nese tě, tak ti vlastně podává ruce při tom hraní. Jo. Dostává tě do většího tranzu. Jo. Víc najednou slyšíš ten půvab toho tónu. Jo. To, co vlastně ti dělá to blaho na dušice, když hraješ, prostě, že jsi úplně v sedmém nebi z toho. Jo. Jsem mít klidný 60, teďka musím cvičit zase. Ale zase na druhou stranu, člověk by spohodlil v tom letom věku a hrál si ty svý vyšlapaný cestičky a chodil s mrňou sem na Letnou a nic by neřešil. Já se nebo tady stát, ale já mám samozřejmě. Jako člověk asi musí nějak překonávat tyhle ty výzvy. Jako. Kdyby je přestal mít v tom životě, jo, tak by možná opravdu dřív zestárl, dřív jakoby rezignoval nějak, jo. A tak si jenom brnkal, jo. Myslím, vážně, pocit, že si člověk má dneska tu trénu a přitom jako, je to tvůj domov, to pódium, je to tvoje a ten adrenalin vždycky vyjede, že už jako nemůžeš i v ní cesty zpět hlavně. Už to nikdo nemůže zastavit. Já už se potím teďka. Čest, že jo, tady hrát a vlastně hrát s vynikajícím orchestrem. Posouvá to tu rockovou rovinu jako ještě do jiný jako oblasti, jo. Že jsi přeci jenom respektovaný nějakým způsobem virtuos, jakoby i když hraješ na tu stratokástrovou bestii.
věnujeme těm nástrojům, speciálně to stáří sluší, jo. To je prostě jak člověk stárne, tak to má ke svůj půvab. Tak mám novou holku do harému. Ale tohle je taková babička do harému. No, ty vole, no ty vole, ale tohle je v prdeli. No to ne, to mi nedělej, ty vole. Tak by přežila to. To jsem si oddych teda. Normálně jsem si oddych.